Ukaž hájí. No, ukaž, jak se dělá hájí. Yeah. Hájí. Hájí, no ty jsi šikovná. Hájí, no. Hájí. A co tady jdeš dělat? Běž ještě ukázat hájí. Běž ukázat hájí. Pomalu a hájí. Hájí, běž ukázat, Terry. Běž ukázat hájí. Hájí. Běž ukázat hájí. Pozor! To je vegáč, co? Yeah.